Každý člověk je jiný a díky tomu i každý rozpočet je jiný. Ale co zůstává v podstatě stejný, nebo aspoň z mého pohledu, je přehled kategorií, nad kterými se ten rozpočet dělá. Já vás dneska provedu tím, s jakými kategoriemi já pracuju, co pod kterou kategorii spadá a zároveň vám ukážu, proč je moje tabulka natolik obsáhlá. Dobrý den, já jsem Markéta Langová, jsem maminka, která se zabývá osobními financemi, jak pro mou rodinu, tak pro mé klienty. Tak se dneska společně pojďme podívat na to, jaké kategorie zahrnuje můj rozpočet a s čím pracuju, jak vypadá ta tabulka. První věcí, kterou já se zabývám, jsou cíle. Ty rozpočtuju, protože do téhleté kategorie já si vkládám všechno, na čem nějakým způsobem finančně se podílím, na co si odkládám stranou. Je to pro mě důležitý z toho důvodu, že pokud ta platba přijde, nebo pokud přijde ta událost, na kterou jsem šetřila, tak já ty peníze budu mít připravený. Co já pod tuto část vkládám? Jde mi především o různé právě spořící obálky, kde si vytvářím podklad právě pro ty větší platby. Mám tam různý pojištění, který platím na roční bázi a sem si odkládám každý měsíc 12. Mám tam různý dálniční známky, lítačky, mám tam různé sporty, různé koníčky, na který si šetříme průběžně tak, aby jsme věděli, že ve chvíli, kdy se platí ta třeba čtvrtletní platba, tak na ní ty penízky v té obálce máme. A jsme připraveni a nemusíme díky tomu zrušit ten koníček, nemusíme ho opustit. Další z našich cílů, o co se snažíme, je to, aby jsme mohli cestovat, takže si odkládáme stranou i na cestování, na dovolenou. Pokud bychom náhodou šetřili třeba na nemovitost, tak tady bude nějaká část, kterou si budeme potřebovat naspořit, takže tam se budu odkládat. Případně další, jako třeba pokud chceme udělat našemu synovi velkou oslavu narozenin a víme, že ta oslava bude stát relativně hodně peněz, tak si na to ušetříme. Dáme si ty peníze stranou tak, aby jsme věděli, že mu ten den, kdy ty jeho narozeniny přijdou, neřekneme, že žádná oslava nebude, protože ty peníze na to nemáme. Co tady vidíte vlastně dalšího, jsou děti, které já mám vyčleněny záměrně stranou, protože ty položky, které za děti platíme, bývají mnohdy nečekaně vysoké, protože si budeme povídat. Oblečení sobě jako dospělým teoreticky nemusíme kupovat tak často, ale oblečení dětem budeme kupovat celkem pravidelně, protože prostě rostou jak draci. Každopádně je fakt, že já třeba oblečení a boty mám zahrnutý v jiné skupině. Co se týče téhleté skupiny, tak tam mám pár základních položek. První dvě, které mám, se týkají školy, školky a hlavně stravování, případně nějakých pomůcek, které pro tu školu nebo školku potřebujeme. Takže to všechno mám tady zahrnutý v tomto. Co se týče dalšího, mám tam zahrnutý i kapesný, ačkoliv v tuhle chvíli náš syn nedostává vysoký kapesný, tak s jeho přibývajícím věkem i to kapesné bude růst, takže prostě mám to tam zahrnutý jako položku. Co se týče alimentů, to tam je pro lidi, kteří tuto tabulku již dneska využívají a oni ty alimenty prostě platí. Nás se to netýká, proto tuhle položku vůbec nevyužívám, ale prostě tady v té tabulce zahrnutá je. Ty podkategorie, nazvaný ostatní, které vidíte ve všech kategoriích, jsou tam úplně záměrně a to hlavně z toho důvodu, že nejde udělat rozpočet nebo jakoukoliv tabulku, aby tam byla úplně každá jednotlivá maličkost, která by měla být v těch rozpočtech zahrnutá nebo v těch výdajích. Z toho důvodu, pokud přijde něco, co vím, že patří pod děti, nemám tady na to vytvořenou podkategorii, dám to do ostatního. Mám to vyřešený. Další mojí kategorií, kterou já se zabývám a která je pro mě důležitá, jsou domácí mazlíčci. Z toho důvodu, že my máme kočičky, takže se o ně potřebujeme postarat, potřebujeme jim zajistit jídlo, potřebujeme jim zajistit nějakou další péči, ať už třeba kočkolity, ale zároveň potřebují chodit k veterináři, potřebují dostávat nějaké léky někdy, takže na tohle tam mám všechno vyhrazený od kategorie. Půjdeme-li dál, tak další kategorií, kterou já mám, je domácnost a tam vidíte, že mám hodně položek, které jsou placený v takových těch pravidelných platbách trvalý, jako je například SIPO, jako je například nájemný. Do toho mám zahrnutý i jiné poplatky,
jako televize, rozhlas, protože mě to jde v tom sypu, takže já to mám hozený sem, ale zároveň tam mám vybavení domácnosti, nějaké výrobky do domácnosti. A to musím říct, že to je položka, kterou využívám celkem hodně, protože všechno ostatní jsou takový ty běžné položky, které vynakládáme pravidelně na té měsíční bázi, ale do té domácnosti se pořizuje. Nemůžu říct, že pořád, ale sem tam někdy je potřeba něco pořídit a mám to prostě tady. V další kategorii já se zabývám dopravou. Míněno všechno, co se týká nějakého cestování. Ať už se jedná o nákup dopravních prostředků, nebo se jedná o nějaký opravy auta, údržbu auta, pohonné hmoty, tak zároveň vím, že souvisí s naším ježděním i dálniční známka, stejně tak musíme parkovat tady u nás, takže potřebujeme platit rezidenční parkování, ale já tam mám zahrnuto i jízdné, protože ne všude jezdíme naším autem, velmi často využíváme hromadnou dopravu, takže to tam mám vytvořený taky, aby jsme věděli, že někde zaplatíme za vlak, někde zaplatíme za jízdenky, někde si zaplatíme za lítačku. Jednou za rok. Stejně tak tam mám vytvořenou i kategorii na taxíky. Je fakt, že my taxíky skoro nevyužíváme, je to hodně výjimečná záležitost v našem případě. Každopádně tu položku tam mám, tu podkategorii. No a tady máme kategorii, která je vlastně ten náš největší výdaj. My z toho důvodu, že nemáme žádnou hypotéku, žádný úvěry, tak nás nezatěžují tyto výdaje, ale za co platíme nejvíc, je hlavně jídlo, nápoje, případně drogerie, kosmetika. To je asi takový to největší. A to máme zahrnutý právě v této kategorii. Já jsem tady do této kategorie tak nějak z mýho pohledu trošku pocitově zařadila i léky a zdravotní pomůcky. Co se týče kategorie miminka, tak tam už my jsme dávno pryč, to už opravdu nepoužíváme. Každopádně týmí zkušenosti, tak jak jsme to miminko měli, tak jsem to rozdělila na takový ty větší celky, kdy si myslím, že ty výdaje jsou celkem vysoký. První tou skupinou je oblečení, další jsou to potom plenky a vlehčený ubrousky, které mi tak nějak patří nebo pasujou k sobě. Pak je to kosmetika, léky, přesní dávky, případně mléko ve chvíli, kdy už ty děti přijdou z kojení na pevnou stravu nebo na jinou stravu. Pak je tam vybavení pokoje, protože to si budeme povídat. I pro to děťátko, když vybavujete pokojíček, tak ono to něco stojí. Další kategorii, kterou já mám, je oblečení, zkrášlování, dárky. Co mám v této kategorii zahrnuté? Je tam oblečení a obuv, potom tady máme zkrášlování, myslím tím různé kadeřnice, manikérky, pedikérky, masérky, kosmetičky, všechno tohle mám schovaný v té podkategorii zkrášlování. Dále tam mám nějaký služby, ale tím myslím něco, co využíváme navíc, jako třeba prádelna, nebo pokud si dojdete nechat upravit oblečení, máme tam dárky, to je něco, kam samozřejmě zahrnujeme všechny dárečky, které souvisejí se narozeninama, se svátkama, s Vánocema, případně jenom takový ty maličkosti, které chceme dát jako dáreček, tak to je zahrnutý tady v té skupině. Máme tady zahrnutou i charitu. Ta je tam z toho důvodu, že v podstatě charita pro mě je taky obdarovávání někoho, kdo potřebuje ty mý peníze víc než já. Tak to máme tady. Další kategorií, kterou já se zabývám, je pojištění. Tam je to v celku jednoznačný, těch pojištění samozřejmě je mnoho, ale my tam máme životní a úrazové, máme tam pojištění auta, máme tam pojištění nemovitosti plus odpovědnosti, protože to většinou bývá pod jedním pojištěním a máme tam ostatní. Co se týče kategorie služby, tak tam vidíte, že mám vlastně jenom 3 základní položky a to je telefon, internet, pošta. Všechno ostatní já mám trošku jako stranou. Já vím, že televizi a rozhlas já mám prostě pod domácností. V další kategorii vidíte, že mám investice, tam se zaměřuju hlavně na takový ty hlavní okruhy, do kterých lidi investují, to znamená různé podílové fondy, ETFka, penzijní fondy, stavební spoření, případně nemovitosti, cenné kovy, kryptoaktiva, všechno ostatní prostě je stranou. V kategorii úvěry, půjčky, tam se zaměřuju hodně na to, aby zase jsme se na to podívali trošku komplexně. To znamená, že nejčastějším úvěrem, který člověk mívá, je hypotéka a pak jsou tam i různé jiné spotřebitelské úvěry. Mám to označené jako splátky půjček, případně splátky leasingu. Zároveň tam mám skupinu, která říká půjčky v rodině, protože velmi často se stává, že lidé se půjčí v rodině a je potřeba to taky někdy vrátit. Takže to mám zahrnutý tady. Mám tam i podkategorii, která říká kreditní karty a konto korenty.
taky něco, co je potřeba pravidelně platit. Já výdaje na podnikání prostě neodděluju od toho našeho běžného života, protože v tuhle chvíli já ty peníze, které vydělám, většinou používám na to, abych za A pořešila právě ty výdaje související s podnikáním, ale zároveň to, co zbývá, tak z toho žijeme. Podnikám z toho důvodu, abych z toho mohla žít. Takže já to mám zahrnutý tady v té kategorii a ve stejném rozpočtu jako celý náš ostatní život. V té kategorii výdaje na podnikání já mám výdaje na kancelář, výdaje na kancelářské potřeby, výdaje na vzdělávací kurzy, protože já se vlastně pro ten svůj obor a pro to, abych si mohla udržet tu svoji certifikaci, kterou jsem dosáhla, EFA certifikaci, tak se musím pravidelně vzdělávat. Mám tam zálohy na sociální a zdravotní, mám tam daně. A všechno ostatní. No a poslední částí, kterou já se vlastně v tom rozpočtu nebo vůbec v těch našich výdajích zabývám, je zábava. Tam strkám vlastně všechno ostatní, co ještě nebylo nikde zahrnuto. Jak vidíte, tak já tam mám kulturu, do čeho patří různý kina, divadla, koncerty, všechno možné, co prostě nás nějakým způsobem baví. Dále tam máme zájmové kroužky, takže ať už se jedná, až syn chodil třeba na keramiku, nebo na kytaru, nebo na piano, nebo i kdyby my jsme měli nějaké zájmové kroužky, tak všechno je zahrnuto tady v té části. Máme tam sportovní aktivity, což je naše další relativně vysoká položka, kdy syn má nějaký sportovní aktivity, my máme naše sportovní aktivity a všechno nás to něco stojí. Dále tam máme restaurace a bary, to je takový to něco, co tam prostě co potřebuju nutně ke svému životu, abych se necítila úplně špatně, abych neměla pocit, že jsem prostě chudá jako kostelní myš, já prostě potřebuju si jednou za čas do té restaurace dojít. A zároveň, ale je to o tom, že pro mě je to taková trošku společenská záležitost a je mi asi jedno, s kým tam jdu, jestli tam jdu s partnerem, nebo tam jdu s partnerem a s kamarády, nebo jenom s kamarády, to je jedno. Je to něco, co mi prostě dělá dobře. Dále tady máme část, která v sobě zahrnuje různé knihy, noviny, časopisy předplatné. Dala jsem tam i tabákové výrobky. Je to něco, co my v naší rodině nepěstujeme, přesto vím, že hodně lidí bohužel stále kouří, takže to máme zahrnutý tady v té části. Takže jste viděli seznam všech mých kategorií. Tuhle tabulku používají i jiní lidé. Tak mně šlo o to, aby ta tabulka byla co nejkomplexnější. Šlo mi o to, aby zahrnovala maximum kategorií a zahrnovala maximum logických podkategorií, ale zároveň, aby nebyla úplně šíleně nabobnalá. Takže jsem se snažila udržet všechny ty kategorie a podkategorie v nějakým rozumným množství, v nějakým rozumným čísle. Mě by zajímalo, co vás na tomto videu zaujalo, co vás zaujalo nejvíc, jestli pro vás bylo inspirativní, jestli je to něco, co vy třeba ve svém životě děláte, nebo hledáte způsob, jak zkrotit svoje příjmy, svoje výdaje, jak je chápat vůbec, jak je mít trošku pod kontrolou. Pokud ano, tak dole v popisku pod videem najdete odkaz na stejnou tabulku, kterou vidíte, že používám ve videu. Je to jenom jedna záložka z celého Excelu, můžete si sledovat příjmy, můžete si sledovat výdaje, můžete si dělat rozpočet a zároveň nad tím vidíte ucelené přehledy, ale to už není pro dnešní video. Budu ráda, když mi napíšete do komentářů, co vás zaujalo nejvíce, co vám dává smysl. Budu ráda, když mi dáte like. A pro dnešek se mějte krásně.